hodinka, jedna dvacítka, jedna tak samotinka. Také si pošlu pryč. Elišku pošlám na pryč. Dobře, Eliško. Prosím, ukažte nám se v kušníku 21. Tak vydechněte. Vydechněte, protože já doufám, že ať si spadete cokoliv, tak ta nabídka třeba může jít dolů, ale už určitě nepůjde dolů, takže by to byla absolutní tragédie. To jsem si skoro jistý. Co dál tam dál? Tak krasetinky. Mimochodem, teď jak jste řekl to krasotinky, to znělo tak moravsky, kde je vlastně ten útěchov, ze kterého pocházíte? My to tady asi nikdo nevíme. No je nedaleko Moravské Třebové, to už možná známější město, a to je Pardubický kraj. Ale to už blízko na Moravu. Jo, jo. Dobře, takže krasotinky. Kterou krasotinku vyberete teď? Termíšku. Budeme vám držet palce. Lucie, prosím pěkně. Pojďme se objímat a já se poděkovat divákům, ne v poločase toho utkání, ale až v poločase, protože tohle se nikde nemá. Nicméně já mám velkou radost a mám na lavice také radost, protože teď si doufám říct, že ta rada, kterou vám přidala, abyste pokračoval dál, Jeničko. Se byla správná, že nabídka už podle mého návrhu teď by neměla jít dolů, ať se stane cokoliv. Ale když se stane to, že neopříklad,